Dneska si zahrajeme další mapu pro M-Team. Ale není tady Tomáš, protože je pořád na dovolený na Islandu. Dejte like na tohle video, pojďme si užít tady tu mapu. Dal si restart, že jo? A nastavil se polo. Nastavil jsem to všechno tak, jak nám napsal. Dobře. A oceňuji autora, že nám napsal prostě jakoby tady ty instrukce. Mm-hmm. Kde je ta já? Jo, aha. Mm-hmm. Jo, aha. Jo. To vypadá krásně. Co když tady nabombím plnou? Jo. Já jsem se jenom potřeboval zeptat. Že? Co se stane, když tady nabombím plnou? What the fuck? Oldo? My jsme dali oba dva? Jo, vole. Tak jak vám to jde, hoši, co? No, já jsem v klidu, co ty rady? Já moc v klidu nejsem. Já jo? Blbej jelen, ty vole! Krás, tak já jsi to skoro dal. Na pět. Ty jsi, kámo, on tam trefil úplně jak totální šéf. Jo no, ale brutálně. Ne, jo, dobrý. Já jsem levej. Na sedm, jsem tam rady. Rady, ty jsi krásně odpal zpátky. Já jdu pozorovat tvoje trápení, rady. Dobře. No, Hele, jestli můžu dát radu. No. Dej o něco větší, tak. Ale teď dej o něco menší. A teď? To bylo za radu, prosím tě. Teď jako bych dal trošičku větší. Mm. Ale bohužel to už nedáš, protože... Jo, ne, vlastně tady to je na 20. Tady to je na 20. Tady to je vlastně jako dlouhý trápení. Jo. Já jsi tam na 15 prostě. Jako pořádku. Je to dobrý. Někdo na 5, někdo na 15. Začíná být dobrou prostě. Náladu. Zatím. Do té doby, dokud prostě jako nejseš na konci. Jo. No. Tak to nedělejte vůbec. Narazil jsem teď do někoho v průběhu. Jo, do mě. Jo, dík. Yes. Tak střel. Nebo já střelím. Tak střílem. Do prčic. Na dva. Hoši. Rady, můžeš hrát. To je ten nepík po obědě tohle. Rady, můžeš hrát? Já už jsem to... Ty mě tam vidíš pořád? Já tam vidím. Já už jsem odehrál. Ty už dohrál? Já tady mám buknutýho, kámo. A teď? Dobrý, už. Já vidím radio, jak hraje normálně. Kámo, já jsem do toho třikrát narazil. Kámo, což blázníte? Já jsem to dal, hele, hoši, dejte tři. Ale, Oldo, ty... Ježišmar... Ty jsi tam byl celou dobu, rady! Ty jsi mě trolil! Ty jsi mě... Jo, jsi takovej bastard. Jsi takovej. Jaj, rady, tohle bylo nepříjemný. Kámo, jak jsi tohle mohlo udělat, rady? Jak rad tady to máš žaludek? Kámo, já se tam vystroukuju. Honzo, co děláš? Drž hubu! Honzo, dej tři. Jsi jaký toxický dneska, ty vole. Dej třeba tři prostě. Kámo, co dělá? Rozumíš tomu? Nerozumím. Ty vole, kámo, to je strašně brzy, že on se prostě nemůže trefit. Protože on někdo toho celou dobu trefil. Co blázníš, trolil. Když jsi tam, takhle jsem to... Nemluvte na mě. Takhle jsem to udělal prostě na dva strouky. Nemluvte na mě. Nepřeju si žádný kontakt s váma. Žádný kontakt. To máš podle mě... To máš z toho risotta, podle mě, co jsi měl dneska, kouk. On má nějaký problém dneska prostě. Yes. Brutus tohle. Ty kráso! Tak já jsem viděl Honzu, jak letí, kámo, někam do hajzlu úplně. Hoši, dám vám radu. Ty barely, bouchaj. Jo, to jsem zjistil teďka. Ty vole. Když jsem se odrazil úplně zpět. Dal mě to na začátek. Pojď, yes. Dal jste to už někdo? Ne. Ještě ne. No. OK, dobrý. Sice jsem to dal na 5, což není nejlepší, ale mohl bych být na to mnohem hůř, podle mě. Mnohem. Tak
zpátky na tom rady. 7. Yes. Okay. Okay, teď už to dáte oba dva max na 2 štouchy. Víc než na 2 to nejde prostě. Tak tě rady. Na den. No. Jo, no tak možná... Jsou dny, ale nejsou dny. Jsou dny a nejsou dny. Dneska podle mě jeden zrovna. Dneska jeden. Jenom je špatnej prostě. Mám pocit, že dneska je čtvrtek? Dneska je... Dneska je... Dneska je čtvrtek. Dneska je šestýho. Dneska je šestý. A je... Je šestek. Já bych tomu říkal, že je šestek. Šestek, jo, je podle šestek. Toho, jasný, jasný. Tohle je jasný, tohle je plnka. Ne. Ale asi jo. Asi jo. Tohle to asi byla plnka. Jo, já jsem šel na druhou stranu. A jak se tam dá dostat? Je tam přes ten oheň, jo? Jsi tě netrefil, co? Já jsem se tam dostal, kámo, tak krásně a já jsem šel na druhou stranu a pak si říkám, to je nějaký divný, že tě už vidím. Jako kdybychom nedělali blbosti, tak to máme jako podle mě na 6, ale jako... Jako jo, no, kdyby, takhle to je na 8 prostě, to je v pohodě. To je dobrý. A my jsme úplně loupáci, Rady, uvědomil sis, že když jsme hráli tu minulou tu MT mapu, takže tam týpek předělal celou baseku z čarovného Minecraftu a my jsme z toho nevšimli. Co to je čarovný Minecraft, já to ani neznám. Jaj? Aha, tak nic. Já jsem v té sérii nebyl, takže jako... Jo, tak... Pardon. 10. Ajajaj. Kdyby tam dal Minecraft Paints, anebo vole, Paintball, dobrý, nic neřeknu, ale come takhle. Olda vede. Ajajaj. Olda vede. Cože? Zatím. Cože? Ale jenom zatím. Cože? Že budeš jenom zatím. Jenom zatím. Nevím, kdo se do mě teď snažil vrazit, ale nepodařilo se to. Oh shit. Takhle. To neznám. To neznám. To neznám! Pojď. To já jsem chtěl trefit Oldu. 5! Olda to dal na 5! Jo. Ježišmarja. Dej si moravskýho vrabce k obědu a podívej, jak to lítá. To byla to nejvíce random věc, kterou jsem dneska slyšel. Já klidně ještě nějakou zvládnu, si myslím. Stůj. Dobrý. Ještě víc. Na 6. Náct! Aha, na 15. Dobrý, tak dobrý. Rady, proč jdeš takhle složitě? Já tomu nerozumím, když se tam ani nemůže zastavit. 30 vteřin! Teď tím středem je to úplně nejjednodušší. Ale tohle je strašně zbytečně složitý prostě. Ten střed je až moc jednoduchý. Ježíš, ty vole. No, teď to jenom napálíš a ono ti to zastaví krásně no. A pak to jenom doťukneš. Otázka je, jestli to stihne, tohle to bude možná trochu hořký. Jako takový hořkosladký, jako ne, rovně! Provet. Rovně! Rovně! Kamo. Kamo, ty jsi to furt mohl stihnout. Ty jsi to reálně furt mohl stihnout. Yeah. Jsi to pořád polsinot, Rady. Pátá jáma. Tam je 25, jo? Vůbec se mi nelíbí, kolik je mezi náma, prostě, jako. Dobrý. Jsem v klidu. Špatný. Tak to je zlý! To bylo zlý. Dobrý, jsem tam na 4. Takže vy jste tam teď jakoby střílíte do sebe, nebo co přesně děláte? Jo. Co přesně děláte? Rady, bacha. Rady. Kámo, tohle jste zlý tam, když jako jeden z vás bude na začátku a ten do ní dá plnou. Jo, přesně tohle se... Kámo, tak... Teď normálně, já bejt na Radého místě, tak bych s tebou teď jako spustil osobní. Ty kráso! Kámo, tak já bejt na Radého místě, tak bych s tebou teď započal osobní boj normálně. Já se bojím, kámo, abych nedostal třeba myší tady pod monitorem. Já už na jeho místě bych s tebou totálně páchal osobní boj prostě. Absolutně. Ale to nebylo, kámo, na schvál. Rady, ty jsi dal... Jsi dal forfeit? No. Jsi dal forfeit, Rady. Ty máš 90 na 6. jamce.
No, kámo, já chci jenom upozornit, že to nebylo vůbec na schvál. Yep. Kámo, jo. Tak ty jsi takový lhář prostě. Co? Nejsem, kámo. Tak to bylo tak jasně na schvál, tak jasně. Jaj. Jo. Tohle je hodně, hodně... náročný. Jaj. Kolik máte? Ty kráso! Já to chci dát tady tou cestou prostě. A tohle je reálná jáma? Že by to nebyla reálná jáma? Která? Tak, no, který je Honza? Jestli, že jo. Který seš? Ne. A ty nejsou reální ty jámy, co jsou tady. Proč by nebyly reální? Já nevím. Ano. No tahle není, co jsem, který jsem já. Aha. Takže jediná reálná jáma je ta vzadu? Jo. Aha. Jsem rád, že jsem tady rozhodně nevyzkoušel ty třeba 25 pokusů. Jen tak, pro nic za nic. Ty kráso, tak tohle to dělal fakt zlej člověk, tady tu mapu. Jakože, tohle to dělal fakt zlej člověk. Tyba, tady se... Proč se nemůžu zastavit? Já taky nechápu, proč ne. What the fuck? Že tě to potom restartuje vedle. Jo? Kamo, co to je? Stůj. Ne! Jsi to dal? Jo. Ty vole, mě došlo... Jsem vystroukovaný. Čas. Časem. Časem jsem se vystroukoval. Můj čas... Je pouho pouhé prozatím. Vítej zpět ve hře, Rady. Vítej zpět ve hře. Můj čas... Tak pojď. Oh shit. No, to nevyšlo. Takže... tohle. Můžete hrát. Kdo tam byl? Honzo, ty jsi... Honzo. A co je? Hraj. To si děláš. Tak hrajte. Vždyť hraju, ne? Stoj, stoj. Ty stopovače jsou nepříjemný, no. No, takový... nemastný, neslaný, no. Nemastný, neslaný bys to nazval. Yes! No. Yes! Jo, Olda na to podle mě už přišel. No přišel, no, tak boom 8. Tam šlo kámo proskočit, že jo? Tak to je jasný, že to šlo. Ale no, záleží, ale prostě to risk versus reward kámo, ratio nebylo... Kámo, co se říká, risk je zisk a já jsem dneska v zisku. Tak jako Olda dneska, bohužel, jako i když to nechci přiznávat, tak musím říct, že je aktuálně v zisku. Olda, ty to dneska mě... přiznáváš? Pamatuješ si, co jak to v pondělí nedokázal přiznat, že jsem poprvé vyhrál golf? Podle mě to nebyla výhra. Pamatuješ to jako výhru, Rady? Nevím, co to mluvíte, já jsem tady nebyl ani. No, právě. Co kecáte? Hele, já si to nepamatuju. Viděl to někdo? Jestli to pamatuje Rady, tak to uznám. Jo. Já to mám natočený. A pamatuje jste Rady, nebo ne? Ty vole, já... Já to mám natočený. Bro, jako jestli víš, o čem mluví, tak jako... Kamu, já fakt vůbec nevím, o čem to mluví. Fakt jako, že... Jako nemám problém to přiznat, ale já teď fakt nevím, o čem to mluví prostě. Hoši, je to tak. Ty víš, o čem mluví Rady? Vůbec, kámo. Já si myslím, že se trošku jako vymýšlí, ale... Že jo, že trošku lakuje. Jo, tak na. Ty. A ty jsi teď spadl taky? Ne, ale ne tolik. Ty jsi spadl úplně stejně. Ale ne tak daleko. A ty to úplně jedno, což... Je pouhé prozatím. Můj čas. Už tam seš, jo, Rady? Mhm. Hele, a já ti dám takový triček. Ty krás, tak jsem to dal dobře. Tak to jsem dal dobře. Fakt? Extrémně.
Já tady takový skokánek. Pim pirim pim pim. Kolik? 8. Tak to já jsem dal. Ani nechtěl, kámo, to je největší laky na světě. Na 7. Člověk. Na 7. A to je jakoby s tvým škozením. S tvým škozením. Já jsem to mohl mít na 6, ale bohužel jsem poškodil sám sebe. Tak, kam teď? Kam musíme teď? Jo, tamhle přes Alzáka. Chápu. Rozumím. Aha. Jo, chápu. Rozumím. To by mohlo být... Aha, chápem to asi všichni. To by mohlo být jasný. Jo. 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 Takže všichni chápem. Kamo. Tak tohle je fakt zlý. Ne. Se. Chápu. Pořád rozumím. Vnímáš to, jo? Vnímám, vnímám. Stůj. Stůj! Vydáváte jako třeba. To ti neřeknu. Na to si musíš přijít přece, ne? Já vím. Stůj, stůj, stůj. Ajajajaj. Dobře, tak už vím, kolik musím dát. Co po mně chceš, když víš? Co po mně chceš? Nic, vole. Kolik máte strouků? 8. 12, vole. Yes! 9! 9! Jaha, už tady jste. Rady! A... Mám pocit, že jste do sebe narazili. Lehce. Fakt jo. Ale můžu ti poradit. No. Musíš střílet. Já vím, vole. Tohle bylo dobrý. Tohle bylo dobrý. Máš 20 vteřin. Jakože za 20 vteřin dostaneš plus 25. Plus 25. Jo, jo, jo. Není to likvidační. Není to likvidační, ale není to při... Jako pořád budeš ve vedení. Pořád budeš ve vedení. To jakoby ti nemůžu přijít. Ale teď seš dole. Teď seš dole. Ty vole, no, jsem kousek od to, nahoře, od ty jámy, ty vole! Kde jsi byl rady? Před tím skokánkem, že jo? Ajajaj. Ty krávo, Honza, vole, má 112. No dobrý. No, tak jo. Ká? Co se děje tady? Mhm. Nechápu. Já jako reálně nevím, kde je to. Nechápu. Kde je jáma? Já už vím, kde je jáma. Mhm. Fakt. Jo, jasně. Mm-hmm. No fakt. Jasně, že víš. Co? Jasně, že víš. No vím, vole. Tak já nechápu, jestli jak to máme dál, protože to je impossible, ale dobrý. Tohle to jako na vystroukování, nebo jako... Já vím. No a tak co víš? Já vím, že je nahoře, jakoby... Jo, já to chápu. Ale jako, já už jsem se tam i dostal, krát, jako zastavit se tam je, není možný prostě. Je ta jama jako v té díře? Jo. To je kráso. Ono to je celý ledový ještě, co? No. Ne! To tam se nezastavíš, to hrozný, jako. To je fakt hrozný. Aha, tady! No tak jo, tak to je easy. Ježišmarja. Kolik jsi dal? Dal jsem třeba jakoby, nevím, pocitově. Ježišmarja, tady je ten člověk. Olda tam je taky. Olda tam je taky. Pocitově jsem to dal taky, no. Ne, já nevím, asi 2.5. Dva něco, 2.1 jsem dal. To byl můj první pokus, by the way. První pokus, prostě kouknul jsem a viděl jsem, jo? Kouknul jsem, viděl jsem, střelil jsem. Dneska není můj den, no. Ale víš co, zítra? Zítra možná bude tvůj den. Zítra možná bude tvůj den, Rady. Jo. Já si myslím, že moje dny jsou done, kámo. Myslíš, že tvoje dny jsou u konce? Jo. Já to ukončím dneska, 100%. Tak jo. Okej. Okay.
Tohle je fakt bullshit. Tohle je bullshit? Tohle je to fakt jako mnohem lepší jáma než ta předchozí teda osobně, ale dobře. Mně ne. A řekl bys, že jsi slanej? Ne, to ne. Dobře. Ale ty mi připadáš dneska nějaký takový slanější než obvykle. A, tak já? No. Já jsem úplně ty vole andílek, jako vždycky. Takový slaneček maličko. To já jsem to chtěl říct, vole. To se vám jenom zdá. Ježišmarja. Co to tam bylo? Tam už seš rady? Jo. Hezky. Jak jsi tam dostal tak rychle? Vy jste si toho celou dobu nevšimli? To byl nějaký jump? Jo. Jako fakt? Jo. To je jedno. Na 16, Zonzo. No. Stral na 12, pěkně. Já jsem se tam odrážel od těch kounů. Jakoby, že mě to přeskakovalo. Jo, já, jo mě taky, mě to tam trošku to ale prostě, oprovalo. No ne, že to šlo dát jako zkratka, ale prostě mi to nešlo. Je. Yeah. Ty kráso. Tak pojď. Tak, takovýhle štěstí můžu mít jenom já. Nebo já. Kdo to byl? To je debil. Akorát, kdo to byl? Není záč. A ty jsi mi nepomohl. Teď jsem ti pomohl, teď jsem ti dal na druhou stranu. Vůbec, teď jsem tam byl. Jasně. No, nebudu tady to riskovat, protože mi je jasný, že ty bys jenom mě dal úplně plnou pecku. Ale jakože úplně plnou pecku. Já! Ty, kámo, já, mě to je úplně jasný, že bys to udělal, že bys jenom mě dal plnou pecku, prosím. Já Radimír, Radimír, jo. To, kámo, tak ty bys jenom mě dal takovýho peckoše. Já, říkej mi Radimír, Radimír, protože jsem mírný člověk, ty vole, ve všem. Kámo, já vím, že ty bys do mě dal plnou pecku. Já jsem musel prostě. Musel. Na pět. To zní trošku jako lež, kterou jsi vymyslel. Kamo. Chceš poškodit moje jméno, budu tě žalovat, vol. Tak pojď, tak pojď, tak mě zažaluj. Hele, hoši, vy máte fakt dneska nějakou brutálně zvláštní atmosféru. Ne, prostě my jsme agresivní dneska. No jste? Kámo, vy jste si zapomněli vzít prášky na alergii. Ne, to ne, ale Rady prostě začal brát, jakoby, testák. Jo, aha. A je, je, je. Hoši, yes! Jste, na tři! Co, Oldo? Co? Tak co? Dáš to na tři? Nebo to nedáš na tři? Kamu dám to na tři? Dáš to na tři, nebo to nedáš? Už to jsem zapomněl. Ty vole, Honzo, my jsme zapomněli říct, že Oldovi to dneska jde. Že jo, Oldo, tobě to dneska jde? Jde ti to dneska, co? Fakt ti to jde, Oldo. Dneska cítím tvoji výhru. Já to taky cítím. Ale fakt ji vidím. Já ji mám normálně přímo před očima, ji vidím. Prostě tam je napsaný, Olda vyhrál. Že jo, tak to tam vidíš, Rady. Vidím to, před očima to vidím. Úplně krásně prostě, úplně krásně. Kámo, vy mě chcete zase znervozit. Nechceme, ne, kámo. Co on z nás dělá zase, kámo. Ty vidíš to? Pan co z nás děláš? Kámo. Co z nás děláš prostě, Oldo? Ne, ty jsi nepřející člověk. Chtěl jsem říct nepřející Tomáš, ale... Já mám takový pocit, že on je nějaký vystresovaný, jako vystresovaný. Já taky mám pocit, že je vystresovaný. Já nejsem vůbec vystresovaný. Já myslím, že ten žralok bude hole in one, ale nebyl. Já jsem třeba úplně v pohodě, vole. Nevím, mně to nepřijde teda osobně. Jak bych věděl, kolik jsem dal teď? Bohužel nevím. O, no ano. Kámo, na dva, čum. Tak ne. Zastav se, zastav se. A nespíš to ale přeskočit, Toldo, pozor. Já vím, že ne. Pic, pic. Tak já to dávám na 8. Na 8. Bohužel. Na 8. A Olda na 6. Ajajaj. Ajajaj. To znamená o 2 méně, než Rady musí zeptat. Jde třeba 2 a čtvrt. No, vidíš to. Vidíš to. A tedy třeba 3,5. Třeba čtvrt. Nepříjemný, nepříjemný. Jakože... Kouknu a vidím.
Ajajaj. Nepříjemnost, jako vidím tam tu nepříjemnost prostě. Ajajaj. Tak pojď. Ne! Tohle... Ach, jo. Je mi to líto. Je mi to... Mě taky. Ježišmarja. Tady. Je mi to fakt líto. Ale myslím si, že Olda dneska vyhraje prostě. Podívej se, kouknu a vidím prostě. Kávo, ty to říkáš naschval, abych prohrál. Neříkám, já to říkám, abys vyhrál. Ne, vole, já v tom vidím ten tvůj šibalský ten, vole. Ale co bys to měl vidět? Postoj. Tohle je na jasnou výhru prostě, jako přání. Ale neřekl komu, že jo? Na tři! Nevím, kdo mě odpál, ale děkuji. Na tři? Ty krása, no tak to je jasná výhra. Je, tak tohle bylo nepříjemný, Honzo. Tohle bylo velmi nepříjemný. Já si taky myslím. Ale už ti zbývá jenom dvě jamky. Dvě jamky! Nesmíš to zkazit, Oldo. Pamatuj si. Teď to je důležitý. Já vím, ale teď už vidím, že to prostě pokazím. Teď nesmíš dávat moc, ani málo. Já jsem dal moc. A tady se dá jako... tady se dá projet tady tím. No, to jako dá. Ale nebudu to asi pokoušet. A. Oldo, pokoušej to. Tebe pokusím, vole. Pokus to. Ne. Yeah. Oldo, já tam cítím tu výhru tvoji. Fakt ji tam cítím teď. Vůbec se tím nestresuj, že jsi tady teď jednou vypadl. Absolutně se tím nestresuj. Já se nestresuju, kávo. Stres. Já tam jsem na 6. A i když ty tam budeš na 7, tak to neznamená, že nevyhraješ prostě, jo? Máš velký náskok. Obrovský. Krása. Dobrá práce. Děkuji ti. Tak jo. Ty vole. Co to je? Wow. Ty krása, to je hustý. To mě tripuje, kámo. To je prostě jamka zdarma. Je to jamka zdarma. To je prostě hole in one za odměnu takzvaně. Hole in one za odměnu. Já bych si dal rematch. Já nemám hole in one. Já myslel, že nás to nabejtí, tak jsem dal o trošku méně. Znáš takový to pravidlo, když prostě nedáš hole in one na jamce zdarma, počítá se to jako, že jsi vyhrál? Já bych... Musím to potvrdit. Ne, dobře, tak pojď to potvrdit, Oldo. Pojď to potvrdit, přiznej, že jsem vyhrál. Pojď to prostě potvrdit, Honzo. Pojď to prostě potvrdit. Přiznej to, že jsem vyhrál. Rady, můžeš dát na obrazovku, že Oldo vyhrál? Jo, ale musí to potvrdit. Já to chci mít v náhledovce. Můžeš tam ukázat, máš ten screen toho, jak vyhrál Olda, že jo? Ty vole. Kamo, řekni mi, že ho tam máš. Já jsem asi ztratil. Ne, rady ne.